Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa. A minule jsme hodnotili Lumiho a dneska si ohodnotíme skiny, které v této sezóně přidali. Budeme teda hodnotit jenom tyhle ty v New a pak ty Biby v Brawl Passu. Takže tady máme Beach Bell, Rare skin, docela průměr, tak od Rare, co byste čekali. Tenhle nemá ani žádný animace nebo tak zabíjení nebo jiný střely. Prostě takový klasický Rare skin, no tak 4 z 10, 3,5 z 10. Já moc nemusím tyhle ty Rare skiny. A pak tato Eve, to má ze zádu i takhle prokouslí. To si zkusíme, jestli má ultinu. Čili bude mít normální, jo, ty má normální a ultinu má, jo, jenom se předělá na červeno. To je taková klasika. Ten skin, tak 4 z 10, možná 4 z 10, no. Tady máme Ekpem. Není to úplně nový, byl na April Fools, což je apríl a ten si vyzkoušíme. Je to prostě takovýhle vajíčko. Jak vypadá ústy, na mě zajímá. Jo, takovýhle platovajec a střílí slaninu a vajíčka. Má nějaký efekt, když někoho zabije? To asi ne. Mám pocit, že nemá žádný speciální efekt. Tady máme Rico. Prostě vajíčkový Rico, ten byl taky na apríla. Tak. Ten má takovýhle střely, prostě vajíčka. Ultinu má velikonoční vajíčka takový. No. Má nějakou speciální animaci, když někoho zabije. Ne, nemá. Takže jo, zapomněl jsem ohodnotit ještě tyhle ty dva skiny. Ta Pam se mi docela líbí, tý bych dal klidně 7,5 bodů z 10 a ten Rico tomu bych dal asi 8, protože se mi líbí víc. Tato Ember, tady má takhle křídla na zádech a takže Ember neměl nic speciálního. Tenhle ten skin jako nevypadá špatně, takže bych tomu dal takových 5 bodů z 10, 4,5. Pak tady ta Janet a ta se mi jako dost líbí. Musím říct, že ji mají dost propracovanou. A divím se, že je to jenom epic skin. Půjdeme takhle ze začátku. Dáme takhle. To má pak takovýhle střely, nebo rakety spíš. A když někoho zabiju, nemá asi žádný speciální efekt. Ale jako tato Janet jako do solidní skin, mně se prostě strašně líbí, jak má ty křídla, jak je prostě taková v obleku.
Mně se to strašně líbí, dal bych jí 9 bodů z 10. Jako možná to je přehnaný, ale mně se to fakt líbí. Tady je Fang, no, nevypadá skoro stejně. To ani nebudu testovat, jestli má něco speciálního. Dal bych mu tak 2 body. Tahle ta šelina není nová, takže tu určitě všichni znáte, takže tu nebudu hodnotit. Tak. Teďka půjdu na baby skiny v Brawl Passu. Takže první je takový skin, jako vypadá docela hustě. Takovýhle. Tak, zkusíme si ho. Tak je. Jo, ale to máchnutí se mi líbí. Co bublina? Tak to má hodně dobrý. Jako ta bublina je fakt dobrá. Takže tomuhle skinu bych dal klidně nějakých 8,5 z 10. Je fakt dobrý a teďka půjdeme na tohle, to je jenom přeskinovaný, takže tenhle ten skin je jenom přeskinovaný, podle mě popravdě se mi líbí víc tenhle ten červený než tenhle ten modrý. A tenhle ten fialový, no fialová není úplně pro mě, ale dal bych tomu 8 bodů, jako týhletý baby, jako solidní, jsou přeskinovaný, ale nejvíc se mi líbí prostě tenhle ten. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo a zatím čau!